Ano. Tak pojď. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, já potřebuji pomoc. Já vím, že máš práci, že to potřebuješ dotáhnout, ale já fakt nestíhám. Doufám, že potřebuješ pomoc s tímhle skvělým klukem. Jasně. Já mám nějakou reklamaci, tak ho nechci tahat sebou. Jo, já už toho teď mám. Jo? Míň, tak to zvládnu. Děkuji. Půjdeme na hyeny, jo? Ano, ano, ano. Ano, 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 ano. Půjdeme na hyeny. Hele, tak já běžím, ať jsem co nejdřív zpátky. Pa, jo. Ahoj. A nespěchej, třeba budeme už dávno doma. Ahoj. Počkej, co to tady máš, Mati? Ty jsi to viděl? Ko? Co to je? Co? No, hele, ten Kára, to je takový blbec. Já mu pořád říkám, že to v autě zapomene u mě a je to tady, no. Kára? Že on vždycky dává prášky na celý den takhle do pytlíčku, aby nemusel tahat celý platíčko. Jo, a na co to bere? Je, to nevím, to jsem se neptala. Já asi zřejmě na nervy, no tak mu to vrátím.